Bezva, herní pole je nachystané. Teď si hodím mincí. Beru panu. Jo! Momentík. Do boje, siláku! Typický Jeffrey Tan. Budu vždy o jeden krok napřed. Vyvolávám dračího mága. Mokrý balvan. Tak dost, to už stačí. Teď ho oplachneme. Ty jdeš. Připravil jsem ti past. Teda, aspoň myslím. Počkat. Abys správně aktivoval past, musíš... Posun tu kartu sem. Dík, Sumo. Magičáře znám mnohem líp než ty. Všechno jsem si přečet v oficiálních pravidlech. Dej to tam. Přišel bych o obranu. To tak, ha. O, žhavý uhlík v kombinaci s cyklonem, dvojité poškození, tím pádem Jeffrey Tan vyhrává. Ha. Sumo, jak víš, jak se to hraje? A hrajem to ve třídě. Má to zlepšit matiku nebo tak něco. Nepřidáš se ke mně? Jo, už to bude. To ne. Sumo, musíme ho zachránit. Sumo? Vykládám Gilgara, obránce všech prastarých. Jenomže já proti němu stavím velkou morskou zeď. Tím ruším tvoji kartu. To se ale nesmí. To by se ti líbilo. Používám magický kámen. Odhaluju mága. Jsi hlupák, Sumo. Teď smím totiž vyvolat... Počkat, jakže to teda je? Abys mágovi zvýšil úroveň? Kde to bylo? Nespěchej. Musíš obětovat kouzlo. A, dobře. Tak Sumo, krváku, bavil jsem se, ale je čas to ukončit. Obětuji svého Fénixe. A obří ještěrku jiní čaroděj s tebe kouzlem udělá přesný dávku. 40 000 bodů. Hele, Clarence, z tohohle nevykouzlím ani 1000 bodů, natož hned 40 000. Táhnu sněhovou kartu a tvoji přesní dávku tak zmrazím. Tak já, ten žralok odplave do Havaje. Začnu ho honit a střílím zmrzlou přesní dávku. Chtěl jsem si jen zvýšit úroveň. Pecka. Kemdne, víš, že ta červená skvrna na Jupiteru je bouře? Ty, Jeffe, obří pták ti chce sežrat hlavu. Ale možná si nejdřív smlsne na tvém nosu. Dobrota. Clarence, co to vyvádíš? Poslouchejte, z původních kružítek chytil někdo v jiné třídě tetanus. Takže budeme pracovat s pravítky, ty jsou taky fajn. Slečno Bakerová, otázka, jak se... Další krysa? Jim to měl zařídit. Nebojte se, sedněte si, ano? Percy, ne, zase? Mikrova, proč je Pluto? No tak nic. Krása. Marsy, ještě trochu zpomal. Sumo, ty máš rotovat. Aha, Jupitere, tobě zas chybí měsíce. Cítíte to, děti? Ten spletitý vesmírný tanec, kterého se účastníme každý den. Černá díra pozřela slunce. Skvělá práce, jako vždycky, Gilbene. No to je vrchol. Čau, kde je Clarence? Kousl ho krysa, tak musel domů. Nemáš hlad? Jak to, že to tu znáš? Pan Mouser nám dal jednou ochutnat. Občas mi ani nepřijde, že jsem ve škole. No, to je hnusné. Sluneční hodiny. Tohle je slunce a tohle jsou osy planet, které obíhají kolem. O, vážně? Která je Země? Ukážu ti, ale potřebuju měsíc. Víš, že měsíc vidíme pořád jen z jedné strany? Pani, Sumo, podívej. Ti jsou tak šťastní. Škoda, že nemáme takové zázemí. To je brnkačka. Sem nahoru bysme mohli dovalit stůl. Jo, a sem naskládáme všechna pravidla. A na zeď si pověsíme zbraně. A mohli bychom mít kostýmy. A budem si do nekonečna jen hrát. Jasně, teda aspoň než nám dojdou životy. Jo.